Dar od zlého kouzelníka. Scénář výroba kamera výprava hudba střih kostýmy režie. V hlavních rolích v českém znění Jana Mařasová, Michal Dlouhý, Jarmila Švehlová, Eliška Cvrčková, Jaroslav Horák, Jan Sedlický, Marcela Kyselová, Alois Švehlík a další. České znění připravili Jana Mertinová, Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Josef Kušnír, Ivana Kratochvílová, Petr Skarke mladší, Jiřina Finková a Petr Skarke. Už zase přiletěli. Vy zlodějky. Že se nestydíte. Všechno mi zničili. A vy jste mi hlídači. Proč jsem vás sem postavila? Vrány zahnat neumíte. Udělám z vás třísky na zátop a vy budete jinak zpívat. Že se nestydíte. Slyšel? Slyšel. Bude topit. V řece? V peci. Můj Bože, ochraňuj nás před pohledem zlým a nedobrým. Byliny čarovné, chraňte nás před nebezpečím. Ty matko veliká, šírá zemi, z tebe pochází vše na božím světě, od východu na západ, od severu k jihu. Od řeky k moři a od zvířat k lidem. Kdybys tak dala mně, osamělé Matrioně, krásnou dcerku, jasné sluníčko, umývala bych jí bělonkou tvářičku, utírala šátkem svatebním její ústa sladoučká, oči jasné, tvářičky krásné. Je má dcerka. Dceruško má zlatá. Mé štěstí vytoužené.
Koukněte, Matriona má děcko. Kde ho vzala, jak k němu přišla? Je to holčička, je to možné? Moc krásná holčička. Je mnoho zázraků na zemi, ale takový divoucí dosud ještě svět neviděl. Pojmenuji tě dceruško Vasilisa. Oči máš jako modravé chrpy, jako nebe nad hlavou. Sluníčko tě teplem svým zahřeje, voňavé byliny ti dodají sil. Vidíš, jak nás květiny vítají? Hlavičkami na nás kývají. Musíš růst, má zlatá dceruško. Ne po dlouhých dnech, ale po hodinách, po minutách. Napij se bylinného odvaru, aby nad tebou neměly zlé síly žádnou moc. Stane se z tebe přemoudrá Vasilisa. Ivane, podívej, přišla za tebou nevěsta, nevěstinka. Krásná nevěstinka. Moc hezká. Když už je tu, měl bych jí udělat nějaký dárek. Bez dárku by to vážně nešlo. Tak, hned to bude. No. A je to. Je hotový. Tu máš. Zkus si ho. Je jí trochu velký, Váňo. To nevadí. Až vyroste, tak jí bude akorát. Co ty tu pohledáváš? Proč jsi přišel? Prý se u tebe krásná dcerka objevila. Odejdi. Tady nemáš co pohledávat. Máš zlé oči. To snad ne, Matriono. Já nejsem zlý. Pohleď. Dárek jsem přinesl dceři tvé. Tady ho máš. V té truhličce jsou šaty svatební. Když si je oblékne dceruška tvá, když pak mávne rukou, pak se její přání, jedno jediné, vyplní. My to nechceme. Bere mi sílu ta hrozná radost lidská. Nesmíš být, Matriono, nikdy šťastná. Dceruško moje zlatá, jak jen si mi ale vyrostla.
Já teď budu muset odejít. A ty tu budeš sama. Už to zvládneš. Ze studny vodu přines. Dobře. Podlahu zameť. Však dávej pozor, tu truhličku neotvírej. Rozumíš? Zlý člověk ji tady nechal. Jako by do země se propadl, ve vodě se rozplynul. Kam se jen poděl zlý čaroděj? Kde ho mám hledat? Jak odvrátit neštěstí, které nám hrozí? Ach, má malá. Jo. Dej mi tu panu. Dej mi ji. Tak, Dej mi ji. no a Vrať Maríreček mi tak ji. jako ty. Tu máš. Je. Váňo, pomoz mi. Ten kuň by potřeboval okovat. Váňo, buď o té dobroty. No, pánečku. To je krasavice. Čí pak, že ty jsi dcera? Jsem Matrionina dcera. Že Matrionina? Ano. No vida, tak to má Matriona už 2 dcery. Proč 2, jen 1? Jak to? Tak. Nedávno ke mně do kovárny přiběhla ta její malá dcera. Já jsem jí tehdy prsten ukoval. A to jsem byla já. Vidíš, stále ho mám. Je to pestýnek od tebe. Kdo je pro tebe ze všech nejkrásnější? Ty. A nejdražší? Ty. Půjdeš se mnou na kraj světa? Půjdu. Poslouchej. Jak ti vlastně říkají? Říkají mi Vasilisa. Tak? Poslechni, Vasiliso. Přijď večer za humna, budeme zpívat a tancovat chorovody. Přijdu. Přijde? Hezký poslech. Постелюшку постели.
aby tvé oči už víckrát na nikoho nepohlédly. Co je ti? Co se ti stalo? Vstávej, Ivane. Zvedni se. Vstaň, Ivanko. Co se to s tebou jenom stalo? Podívej se na mě, Ivanku. Co pak ty svět kolem nevidíš? Ivane! Já jsem přece tady. Podívej se na mě, Ivánku. Ty mě nevidíš? Tak už něco řekni. Kdo na tebe seslal tu slepotu? Chci pryč. A kdo pak bude hlídat pole? Ona oslepí i nás. Pojď pryč. Jdem pryč. To ty si ho zbavila zraku, Vasiliso. Oblékla si z krásné šaty svatební, čarovné, máchla s rukávem širokým a vyslovila své přání toužebné. To ne, Ivane, to jsem nechtěla. Já netušila, že ty šaty jsou čarovné. Chceš-li, aby tě Ivan zase viděl, najdi živou vodu. Ta je však dobře ukryta před lidskými zraky. Budeš hodně trpět, půjdeš moc daleko. Nepovede se ti to, Vasiliso. Co mám udělat? Já se vším souhlasím. Nejprve na nic nesmíš zapomenout, pak na vše musíš zapomenout a nakonec musíš dát to, co je ti nejdražší. Nezapomenout na nic a pak... Ano. A dát, co je mi nejdražší. Souhlasíš? Souhlasím. Sluhové moji věrní, objevte se! Sluhové moji lstiví, ukažte se! Zlí duchové, stařečci mí zlomyslní! Vy děvice, krasavice, ničemnice! Teď za Vasilisou poletíte. To nejdražší vezmete. Co si pamatuje, ať zapomene. Na co zapomene, ať si pamatuje. Zlý duchu všech lesů,
sešli na Vasilisu spánek a drýmotu, ať na všechno zapomene ve snech, ať zapomene na Ivana. Uspí, uspí, uspí. Nikdo tu není. Je. Slyším jeho dech. Ivane. Někdo tu leží. Dědečku. Ty jsi nemocný? Co pak je? Ptám se, zdali nejsi nemocný. Ne, spal jsem. Moc dlouho. Je mi zima. Vždyť je léto. No a? Tobě je v létě zima? V létě je mi zima a naopak. Co pak je teď? Léto. Cože? Venku je teď léto. Léto? Ano. Tak proto je mi taková zima. Brrr, to je mráz. Dědečku, my jdeme pro živou vodu. Ukaž nám cestu, jestli ji znáš. Co by ne? Znám ji. Ukážu. Živé vody, tak té se vám zachtělo. Ukážu. Ale nejdřív vás, moji drazí a milí hosté, pořádně pohostím. To si ale pochutnáte. Tady vás mám, potvůrky moje. Připravím vám moc báječné pohoštění. Čekal jeden na vás. Tak. Jen si pochutnejte, milí hosté. To jsou muchomůrky. Muchomůrky? Jo, muchomůrky. No a co? Vždyť jsou dobré, sladké jak med. Moc pěkné pohoštění. Nechcete, nechte, neubyde. Tak tudyhle vede cesta k živé vodě. Asi už jsem na to moc starý. Ivane, navzdvihni ten poklop. Vasiliso, Ivane, tu je. Slyšíte? Kap, kap. To je živá voda. To mě zůstaň tady, má krasavice. Jde pak. Dál může jít jen jeden. Jen jeden. Teď poslouchej, Ivane. Na konci cesty najdeš skálu. A u ní stojí velikánský sud. V tom sudu je živá voda. Ty si v ní své oči umíješ a zrak se ti zase vrátí. Tak jdi, Ivánku, jdi a nezdržuj se. My tady tebe počkáme. Běž, Ivane, když zavolám, ozvi se. Ano. Ivane, Vasiliso? Půjdeme a na Ivana počkáme. Tak. To je má balalajka. dědečku. Dědečku! Najde tam ten sud, nebo ne? Jak to mám vědět? Možná najde, možná ne, a možná tam zůstane. Zůstane? Kde je ten kruh? Jaký kruh? Železný. Aby se dal otevřít vchod. Kde pak je? Žádný tam nebyl. Jak to, že nebyl? Baju, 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 baju.
Балалайка играй, две дощечки, три струны. Василиса, не страдай, нет на совести вины. Балалаечке поверь, про Ивана позабудь. На душе легко теперь, нечем совесть упрекнуть. Vasiliso! Neusnu. Neusnu. Dokud nenajdu živou vodu, neusnu. Dědečku. Kuky kuk. Dědečku? Co jsi to udělal s Ivanem? Neublížuj ubohému dědouškovi, nech Já mě ti teď být, no ukážu. tak hlavně mě Už tě mám. neubližuj. Takhle je to. Kde jsi? Juhu. Kde? Ukuč. Tam. Ihned otevři ten poklop. Vrať tam ten kruh podvodníku. Zničím ji. Jen to je kouzelná. Pán by mi utrhl hlavu. Ivane! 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 Ještě krok. Tak. Ještě jeden, Ivánku. Ještě. Skvěle. Jen běž! Stůj, Ivane! Kde to jsme? V lese. Nech mě tady, Vasiliso. Máš se mnou jen samé soužení. Nemluv tak, Ivane. Netýrej moje srdce. Já to způsobila. A musím teď odčinit svou vinu. A miluješ mě, Vasiliso? To nevím. Ivánku. Mám teď v hlavě jen jedinou věc. Kde jen bychom mohli najít živou vodu. Hej! Kdo je tam? Proč se schováváte? My se bojíme. Bojíme se my, jo. Čeho se bojíte? Nejsme loupežníci. Tak vy nám neublížíte? Kde pak? Neublížíme. My jsme zabloudili. Zabloudili jsme. My jsme utekli ze svého pole. Ze svého políčka jsme utekli. A zabloudili. Zabloudili jsme. Na našem poli jsme si zvykli na lidi. Na lidi jsme si zvykli. Tady žádný nejsou. Řekla, utečme pryč. Tady jsou Budou jenom topit. vlci. Vlci vyjou. Div Už ze strachu. Ze strachu neumřeli. A vlci vyjou. Odvedete nás na políčko. K lidem. My ale teď na políčko nejdeme. Jdeme pro živou vodu. My jdeme s vámi. Strašně se bojíme. Živé vody se napijeme. Vezmeme živou vodičku. K čemu nám bude? Pařeze hloupí. Napijem se živé vodičky a budou z nás lidi. Lidi z nás budou. Vezměte nás.
No co, Ivane, vezmeme ty strašáky sebou, bude nám veselej. Jistě, že je tu nenecháme. Jistě. Vezmeme vás Jdeme. sebou, ve 4 bude veselý. Proč budeme lidmi? Lidi to mají lepší. Vrany se nás budou mnohem víc bát, ne? Jdeme. Hej, počkej, já ti nestačím, co pak ty to nevidíš. Říkala jsem ti, děťátko moje. Přikazovala. Neotvírej předčasně tu podivnou trubu. Ty si svou matičku však neposlechla. A teď bloudíš kdesi hlubokým lesem. Černým. Nemohu tě ochránit před silou nenávisti. Před žalem a neštěstím. Děvice ničemnice, vyplň teď můj příkaz. Ať ti Ivana nedá Vasilisa. Ať Ivan zůstane navždycky slepý. Pojďte dál, lidé dobří, buďte mými hosty. Děkujeme, děvo krásy nesmírné. Nemáme ale mnoho času. Hledáme živou vodu. Ukaž nám cestu, znáš-li ji. Znám ji, ale nejprve se za stůl posaďte, čaje popijte a koláče ochutnejte. Je, koukni. Jej, hele, dej tak, kdy to To je sem. hrnec. Je moc hezký, jen trochu Na děravý. hlavu. Vyzkoušej ho. Tak co? Jo, sluší ti. Je těžký. Přímo stvořený pro tebe. Hlavně nespadni do vody. Proč tu tak dlouho trčíme? Vzpomínám na hlídání. A co chceš hlídat tady? Něco se mi tu nelíbí. Srdce mi divně bije. Ivane! Ivane, kam jdeš? Počkej, někdo mě volá. Nevolá. Přeješ si, aby oči Ivanovi znovu uviděli širý svět? Chci to tak, že se to vypovědět nedá. Tak poslouchej. Ukážu vám jedno místo tajemné, kde je živá voda. A Ivánkovi se zrak vrátí. Ale za to se vzdáš Ivana. A bude jen můj. Když mi ho nedáš, tak zůstane slepý až na věky věku. Jak zní tvá odpověď? Chci, aby Ivan viděl. Je tvůj. Odteď, Vasiliso, musíš mlčet, dokud ti nedám znamení. Cokoliv uvidíš, cokoliv uslyšíš, ani slovíčko nesmíš už promluvit. Jako by ses bez jazykou narodila. Jako bys vůbec nebyla. Já budu tvým hlasem s Ivanem hovořit. Moje slovo platí. Někdo mě volal. Já tě volala, Ivane. Pojď ke mně.
Jsi to ty, Vasiliso? Já, Ivane. Nebo už snad nepoznáváš můj hlas? Poznávám ho. A kde je naše hostitelka, děva krásy nesmírné? Naše hostitelka někam odešla. Kam, to však nevím. Aha. Onehdy ses mě ptal, zdali tě miluji. A já ti řekla, že nevím. Bez tvojí lásky žít nemohu. Jsi ze všech na světě nejmilejší a nejkrásnější. Bez tebe nemohu žít ani jedinou minutu. Ty můj drahý, milovaný, já s tebou půjdu až na kraj světa. Obejmi mě a polib mě. Měl jsem oči, všechno viděli. Ale vy nadívat se, Vasiliso, nemohli na tvoji krásu. Vasiliso. Co? Proč ji říká Vasiliso, nevíš? Hej, Ivane! Jak to, že se teď objímáš s jinou? To ti není hanba? Je, pro páníčka! Pomoc! Tu máš! Honem mě zachraň! Táhněte pryč! Pomoc! Jsou to zlí psi! Zlí psi jsou tu! Jsi to ty, Vasiliso? Já, Ivane. Já. Nepřiletíš už ke mně. Jak ptáček malinký. Nebo jako šedivá kukačka. Co s tebou ty zlí psi udělali? Roztrhali tě. Kde máš ruce a nohy? Ale my jim ukážem. Kde máš nohy? Hned ti zas nožičky udělám. A zase budeš moc stát. My jim ukážem psům zlým, aby nás už nikdy víc netrhali. Drahoušku můj, světlo mé, hříbečku ty můj nejmilejší, my těm psům ukážem. Stávej, tak stávej ty mé sluníčko, stávej moje rybko, stávej. Ach, už otevřel oči. To, sluníčko, ty moje nejmilejší. No tak pojď, rychle vstaň. No tak pojď, šup na nohy, honem. Ano, pojď ke mně, pojď. Vstávej a pojď. No pojď. Tak pojď ke mně, ty zlato, no pojď ke mně, ty Pařízku. No pojď ke mně, pojď. No hezky, pojď. No pojď, vstávej, pomalinku pěkně. Ano, no pojď ke mně, no pojď. No pojď ke mně, ty moje zlatíčko, pojď. No, jenom pomalu, pojď. Hezky, pojď, no pojď. Ano, takhle pomalu, ano. Jen pojď.
Ty můj druhý služebníku, vyplň můj příkaz. Vyděs teď Vasiliso, ať se neodváží vytáhnout ten okov a život obětovat. Dobrý člověče, dej nám napít. Radši odejděte. Usedněte, hosté drazí. Děkujeme, ale nemáme teď právě čas. Jen vody bychom se po cestě rádi napili. Ale my tu ještě nemáme vodu. Nezlobte se, sami čekáme. Ne den, ne dva, už 30 dní. Ale jak to? Vždyť tu máte studnu. No to je pravda, studnu tu máme. Ale voda v ní není obyčejná, ale živá. Je živá? Jendi, naber si živou vodu. Kam letíš, kam pak? No tak. Tady stál jeden takový mladík, co točil rumpálem. Já jsem přece ten mladík. Jak to? To není Prostě možné. tak. Tenhle zvon neodbíjí minuty, ale celé roky. Bojím se, že už nestačím vykonat práci. Nechoď k tomu!
Já sám. Já ti chci pomoct. Já musím. Já jsem sem přišel přesně před 30 dny. A byl jsem v té době asi tak starý jako tvůj Ivan. Taky jsem začal točit rumpálem a dostal jsem strach, že už nebudu mít dost času, abych vytáhnul vědro. A tak tu tak sedíme a čekáme, kdo nás zbaví stařeckých neduhů. Možná, že se někdo objeví a podaří se mu vytáhnout okov. Voda! Tak. Budeme. Teď lidmi. Budeme. Ťuknem si. Ej, pro pánečka. Omyj se, Ivane.
Co je? On ji nechá. To je přece jasné. Je mladý a ona babka. Ale ona ho miluje. Kdo za to může, že z ní je teď stará babka? Ale on je mladý. Je mladý. A ona stará. Je sice stará, ale má ho ráda. Zdá se mi, že až já budu stará, tak mě taky necháš. To je přece jasné. Co se starou babou? Co vyvádíš? Já ti dám babu. Kdo je u tebe bába? Já ti dám starou bábu. Au. Já ti dám. Jau. Kde pak nenechám? Ve dvou se jí vrány plaší snadněji. Ty mě vůbec nemáš rád. Ale to víš, že mám. Jenom ti to neumím říct. Radosti má, dceruško vytoužená. Jak to, že se ke mně tvé nožky nerozběhnou? Tvůj smích jako stříbrný zvoneček nezazvoní. Neobejmeš svou matičku milovanou. Předčasně si usnula spánkem nejhlubším. Co jsem se naplakala, co se na tebe načekala. Napojila jsem matku širou zemi přehořkými slzami. Vyslyš slova moje, matko širá země. Trápí mou duši hoře nevýslovné. Pro dcerušku mou tak vytouženou. Chladná a bez dechu tu přede mnou leží. Obětovala to nejdražší. Navratí život, který si prožít nestačil. Potrestej zlého čaroděje. Slyším tvá slova, Matriono.
Dceruško má drahá, přeci ses mi vrátila. Nazdárek, vrány! Moje maličká. Spí. Jo. Что привез ли наш хозяин, что привез ли молодой слабосу. Strašilko, řeknu ti, Co? je to ohromně těžké být člověkem. Moc těžké. Být strašák je lehčí, O moc lehčí. že jo? No jistě. Умницу